Motýl rozhlasové hry. Vypravujte, doktore Hardy. Nechte se, prosím. Vypravujte, doktore. Dobře, dobře, pánové, budu vám vypravovat, jak jsem přišel k svému zranění i ke svému dědictví. Hoříme nedočkavostí. Už půl roku nosím svou pravou ruku takhle v pásce a doutníky kouřím zásadně levačkou. Poslední rok mého života byl velmi rušný. I když slovo rušný je k smíchu. Byl téměř k neuvěření. Každý z vás ví, že sir Dominic Holden, pověstný indický chirurg, mne učinil dědicem a že jsem se jeho smrtí stal z chudého lékaře zámožným velkostatkářem. Pravda je, že mezi dědictvím a mnou stálo nejméně 5 bratranců, z nich Everard King nesl tuto skutečnost nejtíživěji. Volba sira Dominika se zdála svévolná, ale ujišťuju vás, že nikdo neudělal pro svého blížního tolik, jako já pro svého strýce. Po jeho smrti mě pan King pozval na své sídlo. Věděl jsem, že je to jeden z těch, které jsem v dědictví přeskočil, ale pozvání jsem přijal. Doufal jsem, že se v jeho očích ospravedlním, a tak jsem se za ním vydal. Malá lokálka mne složila v Clipton-on-the-Marge. Povoz na mne nečekal a tak jsem si najal kočár v místním hostinci. Jeli jsme travnatou krajinou, kterou protékala líná řeka. Kochal jsem se její krásou, když v tom jsem si všiml, jak se na telegrafní tyči usadil krásný cizokrajinný pták, který do anglické krajiny nepatřil. Koukáte na toho ptáka? Ano. Je z Brazílie. Pan Everard King nám sem nasadil spoustu cizokrajiný zvěře. Říká tomu aklimatizace. Vidíte? Tamhle v tom křoví? Ty malý skvrnitý senečky? Made in Brazília. A nebo tu lítá nádherně zbarvená citronově žlutá žluba. Už vidím i dům. Ten muž, co stojí na schodech, je pan King? No jo, to je on. Malej, tlustej, popálený a vykutálený. Teda, nic jsem neřekl. A vedle něj to je jeho mladičká žena. Taky z Brazílie. Plátěné šaty, ohromný panamský klobouk. To není postava před anglický zámek. A doma? Doma má v kleci obrovskýho pantera. Můj host je tady. Buďte vítán do Greylands. Je mi potěšením, že vás poznávám, pane Hardacre. Potěšení je na mé straně, pane Kingu. Pokládám si za velikou čest, že jste navštívil naše ospalé hnízdo. Toto je má žena. Buďte vítán. Děkuji. Ani se na našeho hosta neusměješ, Agnes? Můj první dojem byl poněkud tísnivý, také díky odtažitosti jeho ženy. Ale můj příbuzný ho dokázal mávnutím své buclaté ručky rychle rozptýlit. Opravdu nešetřil námahou, aby mne co nejlépe pohostil. Chutnalo? Znamenité. Nepřehánějte. Bylo to jen malé občerstvení po namáhavé cestě. Můj pokoj je okouzlující. To mě těší. Ale teď prosím, více mě zajímá váš příběh. Nemohu čekat, že mému vyprávění budete věřit, pane Kingu. Tak je zvláštní. Ale já jsem napjat jako struna. Dobře. Tak tedy,
Sir Dominic Holden, náš společný strýc, komtur řádu indické hvězdy, byl věhlasným indickým chirurgem. Zajisté, to je mi známo. A tak jsem mu ten příběh celý převyprávěl. Strýc se usadil v Bombeji a lidé z celé Indie ho žádali o radu. Ale přišla doba, kdy ho zdraví začalo opouštět a všichni mu doporučovali, aby se vrátil do Anglie. Koupil tedy rozsáhlé panství se starobylým zámečkem a věnoval se studiu srovnávací patologie, v níž byl nejpřednější autoritou. Jednoho dne jsem ho navštívil. Vítejte, pane. Koho mám ohlásit? Doktor Brian Hardacre, synovec lorda Holdena. Ano, pane. Jste očekáván. A synoveček Brian. Strýčku. Pamatuju si tě jako čtyřletého zlatovlasého andílka. A pokud mě paměť neklame, jste byl lékař. Neurolog. Ovšem ne tak slavný jako ty, strýčku. Strýčku, co je ti? Nechci být dotěrný, ale tebe něco trápí. To víš, kovářova kobyla chodí bosa. Znáš to, každý by řekl, doktore, pomoc si sám. A dovol, abych tě představil. Náš synovec Brian, má žena Rita, tvoje teta Briane. Buď u nás vítán. Děkuji. No a povídej, Briane, na čem pracuješ? Věnuji se teď neobyčejným úkazům. Zabývá se jimi hodně neurologů. Ani si nepřejte slyšet, co jsem zažil, když jsem strávil noc ve strašidelném domě. Naštěstí s tříčleným výborem Společnosti pro psychické výzkumy. No, já už půjdu. Ale tetičko, neodcházej, nechci tě strašit. Ne, je pozdě, půjdu. Zavolej zpátky, strýčku. Ale jen ji nech. Poslechni, rád bych ti něco řekl, Brianem. Podle toho, jak jsem tě stačil za tu kratičkou chvíli poznat, myslím, že jsi mužem, kterého právě potřebují. Opravdu? V tomu nerozumím. Zdá se, že umíš zachovat chladnou mysl a udržet si od událostí odstup. Ne, nechci ti pochlebovat, ale situace je příliš vážná. Pokračuj. Díváš se na jisté věci z odborného hlediska a to je zbavuje veškeré vulgární hrůzy. Myslím, tedy předpokládám, že pohled na zjevení by tě příliš nevzrušil? Na zjevení? Doufám, že ne. Chtěl bys podobný úkaz prozkoumat? Určitě. Jestli to dobře chápu, ty se nejspíš domníváš, že ve tvém domě straší. Briane, věř mi, že před lety jsem byl stejně lehkomyslný jako ty. A víš, co se ze mě stalo? Nejbázlivější muž v celém Wiltshireském hrabství. Varuji tě, nepodceňuji podobné jevy, aby tě nestihlo stejné utrpení jako mě. To je tak vážné? Vážné. Je to groteskní, směšné. A přece se před několika lety stal život pro mě a pro mou ženu trýzní. Velice bych si vážil tvého nestranného názoru na ten úkaz. A mohu se zeptat na podstatu onoho úkazu? Přímý zážitek bude mít pro tebe větší přesvědčivost a proto ti nic neřeknu. Uvidíš sám. Strýčku, to je krásná laboratoř. Všude nádoby s anatomickými preparáty. To je tvoje sbírka?
Má vědecká činnost. Tyhle nádoby jsou jen pozůstatky mé znamenité sbírky. Na neštěstí jsem její větší část ztratil, když vyhořel můj bombejský dům. Měl jsem exempláře mnoha vzácných případů. Moje sbírka slezin například byla určitě unikátní. Tohle jsou jen zbytky. Kosti, hlízy, ústrojí a... Co je tohle? Cizopasníci, indické zvláštnosti. Neuvěřitelné. A pro doktora krásné zároveň. A tady podívej, Briane. Tady je malá pohovka. Ale možná bychom ti mohli přinést něco pohodlnějšího. Ach tak, měl bych tu spát. Prokážeš mi velkou laskavost, když tu strávíš noc. Můj pokoj je hned vedle. Kdybys cokoliv potřeboval, stačí zavolat. Tak tomu říkám dobrodružství. A víš, že se těším? Nedělám ze sebe žádného hrdinu, ale je mi jasné, že lidský mozek snese v danou chvíli jen jeden silný cit. A je-li to zvědavost nebo vědecký zápal, nezbude už v něm místo pro strach. Tak dobrou noc, Brian. Dobrou, stříčku. Svlékl jsem si sako a lehl si na kanapátko. Vzduch byl plný metylalkoholu a měsíc ozařoval mrtvolně bílým světlem celou místnost. Nehybné a úplné ticho panovalo po celém domě, takže tichý šelest větví v zahradě mě ukolébal do bezesného spánku. Náhle mě probudil jakýsi zvuk. Nejprve jsem nic neviděl, ale když si mé oči zvykly na šero, spozoroval jsem, že se cosi šine zvolna podél stěny. Matně jsem rozeznal lidskou postavu. Byl to muž. Malý, drobný, oblečený do řízy, která mu splývala z ramen. Měsíc osvítil část jeho tváře a já viděl, že je čokoládově hnědá. Kráčel zvolna a jeho oči se upíraly na řadu lahví. Zdálo se, že zkoumá pozorně obsah každé nádoby. Když došel nakonec řady, právě před můj otoman, vyčítavě na mě pohlédl. Kdo jste? A co tu děláte? Já tu spím. Měl byste mi pomoct. Udělám, co bude v mých silách. To jsem zvědav. Vy nemáte pochopení pro naše potřeby. Pozvedl ruce na znamení zoufalství a zmizel mi z očí. Říkám ruce, ale měl bych říct ruku. Měl totiž jen jednu ruku. Druhá končila tupým pahýlem. Co? Viděl jsi ho? Myslíš toho jednorukého Inda? Díky bohu viděl. Promiň, Briane, ale věř mi, že už jsem mnohokrát pochyboval o svém rozumu. Za poslední 4 roky jsem nestrávil jedinou noc, aby mě tenhle chlapík nepřišel vzbudit. A vždycky to probíhne naprosto stejně. Objeví se u mé postele, vší silou se mnou zatřese, pak jde do laboratoře, prohlíží si láhve a nakonec zmizí. Co může chtít? Svou ruku. Prosím. No, slyšíš dobře? Před 10 lety jsem byl povolán do Pešaváru na poradu. Během pobytu mě požádali, abych se podíval na ruku jednoho domorodce, který tamtudy procházel s afgánskou karavanou. Chlapík pocházel z nějakého horského kmene. Trpěl měkkým masovým nárůstem předpěstního kloubu. Bylo třeba ruku amputovat. Taky jsem mu to řekl. Zachráníte si život, když obětujete ruku. Nakonec k operaci svolil a ptal se mě, co je dlužen. Byl to chudák, neměl čím zaplatit, ale protože nádor byl zajímavý, řekl jsem mu, že se spokojím s jeho rukou, která obohatí mou sbírku.
A teď ji chce zpátky. On si to rozmyslel hned po operaci. Najednou začal vykládat, jak je důležité, aby tělo zůstalo po smrti celistvé a vytvořilo tak dokonalý příbytek pro duši. Říkal jsem mu, že ruka už je uříznutá, jak si ji míní uchovat. Prý ji naloží do soli a bude ji nosit sebou. Jiný kraj, jiný mrav. Myslím, že tuhle skutečnost podceňujeme. Vysvětlil jsem mu, že bude bezpečněji ukrytá u mne, protože mám lepší prostředky pro její uchování, než je sůl. A jsme u kořene. To se mu zalíbilo. Pochopil, že se jeho ruka bude mít u mě líp. Ale pamatuj, sáhybe, dodal hned, vrátím se pro ní, až umřu. A já, hlupák, se tomu zasmál. A teď ruku nemáš, protože ji zničil požár. Ano, ano. Před 4 roky přišel poprvé. Někdo mě probudil zuřivým taháním za rukáv. Myslel jsem, že je to pes, ale byl to on. Řekl bych, že mě chce utírat. Brajene, já věřím, že ty nám pomůžeš. Jsi mladý, tvé nervy jsou ze železa. Ne, nepřeháněj. Kdybych měl něco podobného snášet každou noc, tak nevím. No nic, vrátím se nejbližším vlakem do Londýna. Ach tak, opouštíš nás, chápu. Neměli jsme tě do toho zatahovat. Ale ne, naopak. Mám docela konkrétní plán. Ale nechci nic vyzrazovat předem, abych vám nedělal zbytečné naděje. Zítra se vrátím a dovolím si strávit ještě jednu noc v tvé pracovně, strýčku. Opravdu, Brajene? Jaký je to plán? Musíš nám něco říct, chlapče. Přece nás nechceš napínat. Vydrž, tetičko. Zítra přijedu a všechno se dozvíte. Ani si nám neřekl svůj názor. Vždyť podobný úkaz nelze vědecky vysvětlit. A co se dnes nedá vědecky vysvětlit, to je přinejmenším podezřelé. Ale vy přece nepotřebujete do vašeho přízraku píchat, zjišťovat jeho trojrozměrnost, ověřovat jeho hmotnost. Vy chcete pouze jedno. Aby vám dal pokoj. Odkázat ho, kam patří, do říše mrtvých. To je pravda. Víte, někteří duchové jsou připoutaní k zemi. Jakákoliv silná myšlenka, která je ovládla v hodině smrti, stačí, aby je udržela ve spojení s tímto hmotným světem. Z takových lidí se pak stanou obojživelníci našeho a posmrtného života. Přecházejí sem tam a děsí nás. Ale proč? Spouštěcím mechanismem obvykle bývá nesplněné přání. To je štěstí, že máme tak chytrého a vnímavého synovce. Ale ne, to všechno jsem vyčetl v moudrých knihách. A teď jen vyzkoušíme, zda se učené knihy osvědčí i v praxi. Vyskytují se prý četné případy vytrvalosti takovýchto návštěvníků. Žádný nemůže být vytrvalejší než ten náš. Ale také jejich zmizení, jakmile jim přání splníme. Hmotné pouto se pak uvolní. Kéžby. Tak, zítra naschledanou. Opatruj se, Brajene. Nechal jsem strýčka a tetu v pochybnostech i v naději a odjel na nádraží. Sedl jsem na vlak, který uháněl směr Sheldwellova námořnická nemocnice, kde pracoval jako chirurg můj starý přítel Jack Hewitt. Ruku? Chceš ruku hnědého muže? Ano, jednou ti to všechno vysvětlím, Jacku. Proboha, Brajene, na co ji potřebuješ? Na nějaké zaříkávání? Pro jedno strašidlo. Vždyť to povídám. Ale nebudu s ní čarovat. Jacku, vím, že vaše nemocnice je plná Indů. No to bych řekl. Ale celých Indů, Brajene. No dobrá, počkej, zazvoním na svého asistenta. Treversy? Ano, pane doktore. Kde jsou ruce toho námořníka, kterého jsme včera operovali? Myslím toho chlapíka z východoindických doků. Jsou v márnici. No prosím. Naše nemocnice nejen léčí, ale plní i ta nejnáročnější přání. Treversy, zakonzervujte jednu z nich a dejte ji doktoru Hardacrovi.
Vrátil jsem se nejbližším vlakem. Strýčkovi jsem neřekl nic a hned jsem nedočkavě běžel do laboratoře. Námořníkovu ruku jsem dal do jedné ze skleněných nádob a chtěl jsem se uložit k spánku, jenže jsem na něj neměl ani pomyšlení. Seděl jsem, rozsvícenou lampu před sebou, a čekal. Tentokrát jsem ho uviděl jasně už od samého začátku. Objevil se u dveří, na chvíli mlhavý, ale pak stuhl v postavu hmotnou jako každé jiné lidské tělo. Jeho trepky byly rudé a bez podpatků, což bylo příčinou šoupavého zvuku, který svými kroky působil. Kráčel zvolna podél řady lahví, až se zastavil před nádobou, která obsahovala ruku. Sáhl po ní. Celé jeho tělo se zachvělo nedočkavostí. Dychtivě si ji prohlížel. Brajene, proboha, Brajene, nestalo se ti nic? Ne. Co je to? Ruka. Vyžebral jsem ji v nemocnici. Tak to je to tvé tajemství. Jenže on ji nechtěl. Už jsem si myslel, že máme vyhráno. Začal se usmívat, prohlížel ji ze všech stran. Ale nakonec s ní praštil o zem. Mé utrpení tak snadno neskončí. Myslel jsi to dobře, Brajene, děkuju, ale bylo to naposledy. Už nikdy nebudeš spát v téhle pracovně. Když jsem zaslechl to rozbíjení skla, dostal jsem takový strach, že se ti něco stalo a že je to kvůli mně. Já to nevzdám, strýčku. Nerad prohrávám a tohle už není jen tvoje, ale i moje hra. Dobře, dobře, nebudu tu spát. Dnes tu však ještě zůstanu. Do rána musím přijít na to, co se mu na té ruce nezdálo. Je to překrásný exemplář. Mohu si ji nechat? Jistě, neslíbil jsem, že ji vrátím. Poslíš, Brajene, co ten člověk dělal? Byl to námořník. Nějaký stroj mu pochroumal obě ruce. Aha. A tohle je levá ruka. Jasně. Motýl rozhlasové hry. Jasně, je levá. Strýčku, ty jsi na to přišel. To víš, když ti někdo 4 roky hrozí pajílem. No počkej, Brajene, kam jdeš? Jak chceš sehnat pravou? Tomu námořníkovi amputovali obě ruce. Odpoledne jsem tady s tou správnou. Prvním ranním vlakem jsem se vracel do Londýna a doslova běžel do nemocnice. Trnul jsem, aby to vyšlo. Ale měli jsme se strýčkem štěstí. Mámí! Mámí, strýčku! Chlapče, ty jsi snad celou cestu z nádraží běžel. Ukaž. No, taky pěkný exemplář. No, za pokus to stojí, i když mu příliš nevěřím. Myslím, že ten člověk má za úkol mě trápit, a to hodně pomalu. To já nedovolím. Ale rozhodně nebudeš spát v pracovně. Někdo tam být musí, kdo tedy? Já, Brajene. Kdo jiný by měl u toho být? Bylo mi to líto. Hořel jsem zvědavostí, jak se náš neoblomný Ind zachová. Ale se strýčkem nebyla řeč. Zaujal jsem tedy místo v pohodlné přepichové ložnici pro hosty v úplně jiné části domu. Ale nakonec jsem nebyl ochuzen. Uprostřed noci vrazil do mé ložnice strýček s lampou v ruce. Jeho ohromná vyzáblá postava byla zahalena do volného županu a celý jeho zjev by určitě působil na člověka slabých nervů mnohem hrůzostrašněji než celá legie duchů. Překvapil mne však ještě něčím. Omládl náhle o 20 let. Oči se mu leskly, tvář zářila.
Můj drahý synovče, dokázali jsme to, vyhráli jsme. Vzal tedy ruku za svou? Jak se ti odměníme, takový vynikající nápad. Myslíš, že už je konec? Vůbec o tom nepochybuju. Jsem ti tak zavázaný, Brajene, jako ještě nikomu. Mohu pro tebe něco udělat, něco, co by alespoň částečně splatilo ten dluh. Vždyť ty jsi mi zachránil rozum i život, protože ještě půl roku a ocitl bych se v blázinci anebo v rakvi. Byl to jenom pokus na zdař Bůh. Oh, ne. Zdá se, že člověk se nemění ani na onom světě. Své umanutosti si bere sebou. Ale jak můžeš vědět, že se neobjeví? Ten přízrak přicházel vždycky v určitou hodinu. Dnes v noci se zjevil jako obvykle, ale vzburcoval mě mnohem rázněji. A pak se vydal na procházku a na jejím konci se začal najednou usmívat. Viděl jsem jeho bílé zuby, jak se lesknou v přítmí. Postavil se do nohou mé postele, třikrát udělal hlubokou orientální úklonu, což znamená obřadné rozloučení. Když se po třetí uklonil, pozvedl paže nad hlavu a já uviděl dvě ruce vstyčené do vzduchu. Pak zmizel. A já jsem přesvědčený, že navždy. To je ten podivný příběh, pane Kingu. Můj nápad, který mi získal náklonost a vděčnost mého proslulého strýce. Jeho předpověď se splnila. Už nikdy nebyl vyrušován nočními návštěvami. To je vše, co mohu říct na svou obhajobu. Zajímavé povídání. Ale věřím vám. Sir Dominic Holden a Lady Holdenová strávili velmi šťastné stáří. Pokud žili, obracel se na mne strýc vždy o radu ve všem, co se týkalo anglického života. Pomáhal jsem mu také při zvelebování jeho statků. Nepřekvapilo mě proto, když jsem byl zčista jasna vyvolen přes hlavu vaši a čtyř dalších rozhorčených bratranců a stal jsem se přes noc hlavou významné vilčírské rodiny. Nemluvme o bratrancích, nad nimi vítězíte, to je právně nenapadnutelné, ale já jsem syn. To slyším poprvé. Jsem syn z prvního manželství. Holdenova žena, moje matka, zemřela velmi mladá. Nikdy o vás nehovořil. Žili jsme v Brazílii, zatímco on v Indii. Matka si nepřála, abychom se stýkali, to víte. Tehdy se rozvody nenosily. Ale pane Kingu, to zní jako pohádka. Za to váš příběh o nalezené ruce, to je všední každodennost. Ne, nedovedu si představit, že by sir Holden zanedbával svého syna. Existuje i možnost, že o mě vůbec nevěděl. Ovšem, narodil jsem se v době, kdy byla má matka jeho zákonnou manželkou. Rozumím-li dobře, chcete zpochybnit mé právo na dědictví? Ano, budeme se soudit. A soud rozhodne, kdo je v právu. Copak, nějak jste se lekl, příteli. Nepozval jsem vás na své panství, abych vás vylekal. To opravdu ne. Proč tedy? Chtěl jsem znát tu vaši historku. Slyšel jsem ji vyprávět velmi neautenticky, takže vyznívala jako velká nehoráznost. Změnil jste názor? Ano. Ale to nic nemění na tom, že se budu domáhat svých práv. Na co zemřel můj otec? Oba zemřeli při té velké chřipkové epidemii, která řádila z jara. No, zdá se, že večeře se dnes nedočkáme. Agnes? Tady jsem. Večeře je připravena. Omluvte mě na okamžik, příteli, než si pochutnáme na naší báječné brazilské specialitě, musím dát ještě příkazy ohledně jiného krmení v mé soukromé zoologické zahradě.
Za půl hodiny odjíždí z místního nádraží vlak. Zmizte odsud, vy blázne. Chováte se velmi podivně, paní Kingová. Probuch, zmizte, je-li vám život milý. Prosím. Blázne, blázne, blázne. Co pak se děje? A, je mi to jasné. Má žárlivá žena vás napadla, vidíte? A to jste muž. Představte si, kdybyste byl žena, to by vám vyškrábala oči. No, škoda, že jsem se svému otci nestačil pochlubit se svou zoologickou zahradou. Pořád jsem to odkládal. Bál jsem se, jak by mě přijal. Mám tu na 200 exemplářů ptáků, čtvernožců i plazů, které jsem dovezl z Jižní Ameriky. Chcete je vidět? Mám dojem, že už jsem je viděl. Pohybují se po okolí docela volně. Jak která, příteli? Například opice. Zahledl jsem je hned u vrat a teď sedí tamhle na stromě. Jste všímavý. Domorodci je nazývají kaparo nebo barigudo. Jsou tak krotké a milé. A tamhle ten tvor? To je rovněž opice? Malparohatá. Vidím, že vás zvířata zajímají. Tak pojďte. Provedu vás svým soukromým zvěřincem. V téhle chodbě jsme už přece byli. Na jejím konci jsou velké, těžké dveře. Máte výbornou paměť, ale neukázal jsem vám, co je za těmi dveřmi. Jste zvědaví? Tady je odsunovací okénko, no? Podívejte se dovnitř. Bože můj, to je puma. Je to perla mé sbírky. Jediný exemplář v Evropě. Brazilská kočka. Samec. Pěkná kočička. Není nádherný? Černý a hladký jako eben. Vypadá vznešeně, to ano. Někteří Evropané opravdu říkají černá puma, ale ve skutečnosti to není puma. Před 4 lety to bylo pouhé klubíčko chmíří, ze kterého zírali 2 žluté oči. Koupil jsem ho jako novorozené kotě na horním toku Rio Negra. Domorodci mu ubodali matku, protože se žrala málem celou jejich vesnici. Žere lidi? Tyhle šelmy jsou trochu krvelačné a lstivé. Když se Indiánovi z hor jenom zmíníte o brazilské kočce, hned napíná luk. Ale moje kočička ještě neokusila lidskou krev. Až se to stane, bude postrachem širokého okolí. Vy jdete dovnitř? Proč ne? To mi má rád lidi. Ale jenom některé. Vidíte? Otírá se o mě. Tak, a teď ukaž tady pánovi Tomi, jak umíš poslouchat. Do klece. Tak, správně. Poslouchá na slovo. Vždyť tu žádná klec není. Vytvořím ji v rohu místnosti, dívejte se. Tady vezmu za kliku, několikrát s ní otočím, tím vysunu mřížový, které je zapuštěné ve zdi a klec se uzavře. Takhle to mám zařízené. Ve dne nechám to mimo celou síň a na noc ho zavřu do klece. Co se to děje? Zdvihl se vítr. To zas bude noc. A kde je pod koní? Baldwine, kde jsi? Baldwine, to je skandál. Je 8 hodin, to mi musí dostat na žrat. Zdá se, že to mi je nervózní. To asi ten vítr, víte? Mrzká ohonem pěkně naštvaně. Nepřibližujte se těm mřížím. Hladit ho mohu jenom já. Přinesu něco k jídlu, aby se mu zlepšila nálada. Podržel byste mi na chvíli svítilnu? Ale jistě. Spižírna je hned vedle. Omluvte mě na okamžik.
Hej, pane Kýbu. Vy jste mě tu zavřel. Otevřete. Otevřete, zevnitř není klika. To snad nemyslíte vážně, žijeme v Evropě. Pusťte mě. Nekřičte, nic se neděje. Okamžitě mě pusťte. Dal jsem vám přece světlo. Nestojím o to být tu zavřený tak osamotě. Nebudete tak dlouho sám. Pane Kingu, to jsou hloupé žerty. Slyšíte? Můj bože, vy otevíráte klec. Zastavím ten váš rumpa. Tím, že budete držet mříže, zdroj vás přemůže. Co jsem vám udělal? Chcete mě předhodit šelmě jako za starého Říma? Jsem váš host a navíc jsem váš příbuzný. Jste dědic. Svět je stále stejný. Dnes jako za starého Říma. Ale upustil jste světlo, jak jste se věšel na mříž. To je chyba. Roce 1924. Svíce ještě hoří. To mi zavřel oči. Přestal si vás prohlížet, ale to nic neznamená. Co to děláte, pane Hardek? Chcete vylézt nahoru? To mi umí skákat. Vyskočí za vámi. Díky, pane Kingu, že jste nechal strop nad klecí potáhnout drátěnou sítí. Aspoň si můžu lehnout. Tak, a svíčka dohořela. Osaměl jste s mou kočičkou ve tmě. Teď spí, ale až se ráno probudí, bude mít velikánský hlad. Nezapomeňte, že večer nedostala nažrat. Budu volat o pomoc. Snad si nemyslíte, že vás někdo uslyší. Pamatujete, jak jsme šli tou dlouhou chodbou? Tak ta nás teď dělí od ostatních. Dobrou noc. Byl jsem zoufalý. Když se vynadíval na mé neštěstí, King odešel. Venku celou noc zuřila bouře a déšť šlehal do malých oken. Teprve po několika hodinách proniklo dovnitř mdlé světlo a já uviděl svého strašlivého společníka a on spatřil mě. Byl v mnohem nebezpečnější náladě než večer. Svrčením přecházel podél stěny, tloukl ohonem a jeho divoké oči ke mně pokaždé vzhlédly s děsivou hrozbou. Bylo mi jasné, že mě chce zabít. Najednou vyběhl ven z klece, rozběhl se a skočil. Naštěstí se chvíli kymácel na tyčích a nakonec spadl zpátky na zem. Rychle se nahrbil k novému skoku. Teď už se nepřepočítá. Stáhl jsem frak a hodil ho šelmě na hlavu. Seskočil jsem dolů, zalezl do klece a chtěl zatáhnout mříž. Ale kočka byla rychlejší. Schodila kabát, který ji oslepoval, a skočila. Pane Hardeke, proberte se. To jsem já. Ztratil jste vědomí, protože ta šelma vám svou tlapou rozsekla pravou ruku od lokte až po zápěstí. Ztratil jste hodně krve. Kde je teď? V koutě. Neví, kam mě zařadit. Taky po mně hrábla, ale nic mi neudělala. Ta šelma se vás bojí. Neví si se mnou rady. Odehnal jste ji. Díky. Neděkujte. Vy jste mi zachránil ruku. Ne, vím dobře, že jste to byl vy. A teď byste sám měl o ruku přijít. Pomohu vám. Ale musíte dovřít tu mříž. Nemohu vstát. Musíte. Nezapomeňte, že z šelmy, která ochutnala lidskou krev, se stane zabiják. Tak vstaňte. Zbývá jenom kousek, pouhá škvírka a budete uchráněn od jejich drápů. Vstaňte. Tak. Druhou rukou dotáhněte mříž. Výborně. Slyším kroky.
Sbohem, můj dobrodinče. A ještě jednou ze srdce děkuju. Můj přízrak měl pravdu. Někdo přicházel. Byl to Everard King. Vešel, zavřel za sebou a šel se podívat, jsem-li skutečně mrtev. Tommy, Tomíčku, kde pak jsi, potvůrko? Tady v rohu? Hm? Co pak je, ty můj broučku? Tommy? Tommy! No je než bestie. Já jsem tvůj pán. Ty nepoznáš svého pána? Táhni, ty ďáble! Bolvine! Bolvine! Pomoc! Bolvine! Bolvine! Kde to jsem? Stále v sídle Everarda Kinga. A vy? Vy jste... Jsem jeho žena. Nepoznáváte mě? Takže jsem to přežil. Vy jste mě varovala. Ano. Byla jsem na vás protivná. Dokonce jsem vás posílala na vlak. Vy jste věděla, co má manžel v plánu? Ne, ale bylo mi jasné, že se nebude soudit a vyřeší to po svém. Rychle a nezvratně. On vám dovolil starat se o mě? Ne. Kdyby žil on, nežil byste vy. Bože. Už si vzpomínám. Tommy ho roztrhal. Šelma mě vysvobodila ze spáru lidské šelmy. Měl jste štěstí. Paní Kingová, můj strýc, Sir Dominic Holden, byl tak vzácný a dobrý muž. Nechce se mi věřit, že by jeho syn, váš manžel... Prosím? Není to pravda, vidíte, že by váš manžel byl synem Sira Holdena z prvního manželství. To vám řekl? Ano. Nemohu to vyvrátit, ale slyším to poprvé od vás. Vím toho o svém muži tak málo. O svých rodičích nikdy nemluvil, ani o své minulosti. Někdy se mi zdálo, jako by spadl z měsíce. Choval se tak divně, jako nějaký přízrak. Přízrak? Ale... Ne, ne. Nevěřím, že by můj manžel byl synem Sira Holdena. Ale že na to měl třikrát ověřený papír, za to bych dala ruku do ohně. A teď k vaší ruce, pane Hardacre. Měl by ji vidět nějaký chirurg. Rána je příliš velká, potřebuje zašít a pořádně vyčistit. Já nejsem odborník. Mám známého chirurga, přítele Jacka z námořnické nemocnice. Jacka? Vážně? To je zvláštní. Měla jsem dnes v noci sen. Do mé ložnice přišel snědý člověk a pozdviženou rukou mi hrozil: poraďte se s chirurgem Jackem Hewittem z námořnické nemocnice. Svou neodbornou péčí. Ano, takhle to řekl. Svou neodbornou péčí připravíte pana Hardacra o ruku. A zatvářil se tak tragicky, že mě úplně vyděsil. Není přízrak jako přízrak. Tenhle mě má, na rozdíl od vašeho manžela, rád. Zazvonil zvonec a mého rušného roku byl konec. To je obdivuhodné. Úžasné. Pánové, zapálíte mi někdo doutníček? Prosím. Děkuji. Musím ho držet v levé, ale pravou ruku mám. A celou. Můj přítel Jack Hewitt je opravdu velmi šikovný chirurg. Zkrátka není nad to mít všechny údy na svém místě. A to jak tady, tak... jak se zdá, i na věčnosti.
Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motyl rozhlasové hry.